proč to má být právě já, že, který tak trpím, no? Třeba si myslí, že na světě nic špatného nikomu neudělal, že právě on to je, který je hypoteticky za něco trestán. No a to potom opravdu je ten lékař v těžké situaci, protože lékaři dneska nejsou školeni na to, aby někomu poskytovali nějakou takovou světonázorovou útěchu. Tak mě často napadne zejména to, proč si lidi, když je stejně tolika neštěstí na světě ve smyslu těchto věcí, ještě strpčují život s dalšími prostě nepříjemnostmi, komplikacemi, vzájemnou nenávistí, závistí a všemi těmi negativními faktory ve společnosti, tak jak se s tím setkáváme. Ten člověk, který je optimisticky veden k tomu, že ten svět je úžasně růžový, tak ten potom, pro něho to potom tím větší duševní pád, když najednou zjistí, že třeba lékaři mu zhledali nějakou nevylečitelnou chorobu. No a on to zjistí a teď víc ho třeba čeká odhadem 6 nebo 8 měsíců pomalého umírání, že? No a člověk, který byl vychovaný pozorným úhlem růžového světa, který se bude v jednom kuse zlepšovat a bude čím dál tím krásnější a nádhernější, tak ten se s tím potom těžko dovede vyrovnat. Ale hlavní myslím v tom, když jaksi nemyslí na sebe. To je jedna z nejdůležitějších věcí, že nemyslí na sebe. A na své utrpení. Jakmile přestane myslet na sebe, strach ze smrti se ztratí. On se rozplyne. Největším škůdcem moderního života je strach. Strach je sice od přírody člověku dán, ovšem ta přemíra strachu, kterou v moderní společnosti vidíme, ta člověka ubíjí, bolí ho a je stručně řečeno krutá. Že nejdůležitější je opravdu zdraví, protože to, když má člověk, tak se musí cítit spokojený v každém případě. Ale já znám řadu lidí, kteří jsou úplně tělesně zdraví a přitom nejsou šťastní. Ovšem já zdraví pokládám nikoliv za cíl života, ale za nástroj a často si musíme klást otázku, zda tohoto nástroje je správně použito a k čemu ho je vůbec použito. Život je potřeba žít v takových dnotěsných úsecích. To znamená, každý den, každý úsek života zároveň v sobě obsahuje uspokojení, cíl, smysl. A jestliže člověk nedokáže ten smysl do toho přítomného okamžiku, do toho přítomného počínání, do té přítomné práce, když to do toho nedokáže vložit, no tak v takovém případě už je to rozhodně kritérium člověka, který kandiduje na psychoneurózu. Jedni z nejosamělejších lidí, který na světě znám, to jsou alkoholíci, kteří nakonec končívají na uzavřeném oddělení psychiatrického ústavu. Víte, to jsou takoví lidi, kteří si chtěli koupit životní štěstí a celý ten smysl svého života zvlášť lacino.
lidé nepijí proto, že chtějí vyhovět touze po alkoholu nebo svému sobectví. Spíše proto, že alkohol v nich uvolňuje napětí, které vzniká, když člověk žije v neuspokojivých vztazích s ostatními lidmi. Pak bych si myslel, že takovému spokojenému životu je nutný mít kolem sebe několik přátel, ke kterým má člověk plnou důvěru a kteří mají k němu také takový vřelý vztah a na který je takové 100% spolehnutí. Myslím přátel teda i rodinu, manželku a mít takový spokojený soukromý život. Poněvadž bez toho, myslím, se tak člověk, myslím, neobejde. Víte, já myslím, že pro většinu lidí je nutné, aby je někdo potřeboval. Aby byli někde pro někoho, pro nějaké lidi, nebo nějaký spolek, nebo cokoliv, nějak potřební, nějak užiteční, aby si jich tam nějak vážili. No možná, že snad jsou lidi, kteří to nepotřebují, kteří dovedou být tak nějak sami a dovedou i tak být šťastní, ale takových lidí asi bude skutečně málo.
Dneska způsob života a vůbec tady u nás a nebo všude je dost namáhavý a takovej strašně napjatý a člověk si potřebuje najít nějaký ventily. Najít takovou nějakou únikovou cestu, co by pro něj mělo význam a co by pro něj mělo nějakou cenu, hodnotu, kam by se mohl po té práci anebo po tom schonu utíct. A já se domnívám, že jako největší vůbec výhra v tomhle smyslu je, když to vyjde dvou lidem. Tak si myslím, že to pro mě jsou většinou takové okamžiky a takové zážitky, které přicházejí najednou, většinou nepřipravovaně a z kterých potom člověk dokáže hodně dlouho žít.